Čaute lidi, tady je Benny a vítám vás u tohohle videa. Dneska vám řeknu něco o tom, jak se efektivně učit. Proč zrovna já bych vám měl říkat, jak se efektivně učit? Třeba proto, že jsem studoval na 3 základních školách. Během 4 let jsem dokončil střední školu. Za svůj život jsem měl 2krát vyznamenání. V první třídě a potom u maturity. Teď jsem na vysoké škole, můj úspěch je teprve přede mnou. Přejdeme k tomu problému, který trápí určitě nás všechny. Jak se efektivně učit? Jak dostat ty informace, které mám na papíře, tady do hlavy? Snažte se dávat pozor ve škole. Pokud si máte taky problém, tak snažte se dávat pozor. Přejdeme k pravidlu číslo 1. Číslo 1. Psaní. Můžete si studovanou látku přepisovat z jednoho papíru na druhý a tím pádem si to ukládáte pomalinko i do hlavy. Nevím, jak to je, ale u mě to tak třeba funguje. Způsob druhý. Vezmete papír a přeložíte ho na půl. Musí to být ten tvrdý papír. Potom ho přeložíte znovu na půl, potom znovu na půl a tak dále a tak dále. Ještě jednou na půl, že to celkem tvrdé. Teď, když to rozložíte, tak máte takové kartičky. Ty potom můžete nastříhat na takové čtverečky. Pokud nemáte nůžky, tak to musíte udělat takhle jako já. A natrhat to ručně. Aha. Takže tak. Výsledek bude skvělý. Znovu na půl. Ty nůžky jsou rychlejší. A teď jsme dostali takovouhle kartičku. A na ty kartičky potom napíšete to, co se potřebujete naučit. Nepoužívejte to jako tahák. Můžete to mít v kapse, můžete jet vlakem nebo autem, autobusem a prostě když neřídíte, tak jenom vytáhnete z kapsy a můžete si to přečíst. Třeba i když jenom čekáte na autobus. Vážně to pomáhá. Takhle jsem se naučil už hodně víc. No, používám to teprve chvilku, takže je to spíš v takovém testovacím režimu u mě. Ale je to super metoda. Další metodou je metoda čtení na hlas. Tuhle metodu vám doporučuji používat v případě, kdy jste zkoušení před tabulí, takže je lepší si to říkat ústně. No, ale řekněme si to na rovinu, umět to nestačí, musí to taky vypadat chytře. Ale to není všechno. Jestli chcete vypadat inteligentně, nestačí pouze nosit brýle. Oblečte si nějakou košili. Mnohem lepší. IQ takových 110%, 120% a už stačí jenom mít ty kouzelné kartičky s sebou, vytáhnout je z kapsy vždycky, když potřebujete, takže jo, jsem na zastávce. Mám ještě 2 minuty, co udělám? Vidíte, je to snadné. To bych mohl dělat pořád. Musím se napít. To je moc komerční. Takže doufám, že vám to pomohlo, jestli ne, tak to je smůla. Faktem je, že nejdůležitější je prostě najít si ten čas na to učení. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. V dalším videu si řekneme něco o přípravcích na vlasy, jak se používají. To vezmete tak, prostě si dáte, nevím, co to je, tužidlo. No. Dáte si tužidlo na ruce a pak, co jsem to udělal? Já takové dámské přípravky nejspíš nepoužívám. Doufám. Těšte se na další video, bude o tom, co byste měli udělat den svých narození. Jo, tady. Těším se u dalšího videa. Čau!